Takže čus lidi, vítejte u mýho dalšího videa. Dneska si ukážeme hru World of Tanks. Takže já si dneska pro vás připravím. Hned první hru si dáme Jack Panzera. Zkusíme ho. Doufám, že se vám bude líbit tahle hra. Hraju ji už poměrně dlouho, hraju ji asi přes rok. Akorát mám jiný účet. Takže nějak dávám no, se dá říct. Takže to netřeba, já to ještě zkusím v té hře a jdeme to vyzkoušet. Prochorovka. Jo. Dáme asi tak. Nastavení. Takhle to radši dáme, to moc nehře. Tak, můžeme jít na to. Do toho! Na stíhači pojedeme někam tamhle. Pojedeme se skvěle, to budeme tam střílet. Uvidíme, jak to půjde, ale nemám žádného dělostřelce, takže by to mělo jít. No nic, zkusíme to. Dám asi tak 3 hry, zkusím na to jen tak na zkoušku a uvidím. Teď zkouším natáčet ve větší grafice, doufám, že to půjde tam nějak dát. Minulý video a předminulý šlo jenom na 360. Mám nový program totiž, je to Camtasia a je dobrá, může se tam i přesto stříhat, ale zatím nemůžu najít, jak se 16 fotografika, tak teď to zkouším, protože by to mohlo být tady to. Tak, to jo, ten bere dost, co je to, tak vůbec. Hellcat, no tak. Stíhač tanků otáčecí dělá, co může být lepšího. Ale to jsou dali, že tam bude docela nebezpečno. Zadem, co jsem schoval? Máme poškozený pás. Už nám sundali. Jo, nic no. Čekáme si tady na ně. Tyjo, střílej po nás. Jo. Kde se na tom štuga? Nevzal. Mám já docela velký ping. Tyjo, někdo zasáhl. Asi munice. Ještě utáhnul ty naproti. Dostali to. Krásná trefa, ještě jeden. Nemůžeme se ani hnout. Sakra. Je po nich. Najděte další cíl. Kousíček, už nám zbývá. Pojďme se tam to hodit. Nemůže. Škoda. Teď popadnu trošku. Já už jsem poničilej. Tak mě tak pokusím a už to vidím. Jedno. Jdu linii německých tanků, protože já mám rád ty. No, líbí se mi tyhle stíhače. Je můj. Nepřátelské vozidlo zničeno. Zkusíme tady toho. Se někdo vykoukne. Snad.
Tamhle ten vyjede. Asi ne. No, co tam to? Ne, ale už jede. Je škoda. Budova. Zkusíme. Zásah, nevím. Jo, zásah, to jsem. Ještě jeden takový zásah a je po nich. Neprorazili jsme pancíř. Bože, to moc se neřekne. Z jedinýho toho bohem. Mě to nešvalo. Tak pojď, věď. Odrazila se. Ty kogo. Nemá takový štěstí. To je 150. Ne, my jsme prohráli. Ještě já nekoukal na to. Takže prohraní díky mně. Super. Konec. Účinná palba, aspoň to chci. Tak, teď si zahrajeme třeba za KV1. Koukneme se na vyzkoumání, zatím se můžeme, munici máme. Lékárničko, tady to doplníme si radši. Malá. Tak, a jdeme do bitvy. Tohle video ani nebudu radši stříhat, bude to jenom normální takový videjko. Se koukneme. Tohle. Tak. Jsme tady, nemáme na tuhle stranu. Půjdeme asi do města, protože tady to bude celý rušný. Co takhle nějak pojedeme, jsme to tudy, jsme to přes 3,5 BC. Vyrážíme! Myslím, že to pořád celé, a to si trošku vzpomenu. Dáme to tak na 40. Měsící to si až... Je to znovu. Čekám hodně už. Já jsem si víc zaměřit. Tak. Jak by viděl, tady tak. Já jsem tam žádný zlepšení, než to mám. To mám strašně zaměřuje. Neprorazili jsme pancíř. Takhle nějak. Sotva jsme ho škrábli. Střela neprorazila. No, neprostila, mám to špatný dělo. Jo. Jak už je oponá, co musím nejít. Bouří se nám z motoru. Neprošla skrz. Jeden z našich pásů je poškozen. Naše palivová nádrž je poškozena. Hoříme. Vysílačka byla zasažena. Ztratili jsme spojení se všemi mimo naši oblast.
Poprvé v životě jsme někdy zničili vysílačku. Tak pojď. Nepřátelské Ne! vozidlo zničeno. Headset blbej. Ale měl jsem ho rád headseta. S tím jsem zdával klidně za 400 vždycky. Tak si zkoušíme nějakého lehkýho tanka, tak Crusadera. No, tak málo zkoušet. Jo, já jsem se koupil lepší tank. Tak, a jdeme ho vyzkoušet. To videjko bude mít asi nějakých tak 15 minut, teď má nějak 10:52. A chtěl bych to natočit nějak do 15 minut. A se to tam docela dlouho uploaduje, no. Točím ho dneska, kdy vyšel Minecraft, ale vyhrám ho až zítra, ať mám něco natočeného dopředu. Tak. A dostaneme to přes H2, tak. Možná přes 3 H. Někdy... Do toho! Vlastně mezi těma barákama pojďme, takhle jsem to řekl. Tak jeď. Svět, tam nic. Je už špatně. Přes ten most hlavně nepojedu, že... No. Jsem šikovnej. A jedem. Tam bude hodně přátelů. Takže pojedu tudy. Tak jede třeba ten Black. A Van Hoof a i Smolik. Šestky, já si nedám nepostřelit. Ale bude hodně. Tak střílel vzduchem. To bude polet. Je úplně štve. Dobrý, mám těžší s tím látkem. Vypadá to, že jedna šla přímo skrz. To bylo těsné. Střela neprorazila. A už střílí domů. Těžký zásah. Vypadá to, že jedna šla přímo skrz. Taková doba, než to dám doletí. Nevím, za tomhle tam puštím. Nevím, že si to jenom tohle dělal, nebo si dělal všechny. Churchill, já jsem se možná nepovolil. No mám ping, celkem. Na toho. Těžký zásah. Podívejte, jaký kousek uzběhl. Je po nich. Najdi nám další cíl. Padáme odsud. Tady už nemůžeme zůstat.
Tak, já jsem to teď asi skončil, takže se mějte krásně a někdy zase příště. Čau.